Co myslíš, že by motivovalo lidi k tomu, aby se jako spojili a táhli za jeden pro vás? Nevím, nějaká pandemie nebo něco takového. Proč to řešíme? Vážně? Já bych radši vystřelil do vesmíru, pandemie nefungovala. Zdravím lidi, já jsem Martě Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je naše vesmírné dělo. Naše vesmírné dělo umožňuje střílet lidi do vesmíru. Ano. Sice ty gejčka nepřežijou, tak, ale to na tom pracujeme. Potřebujeme víc investorů, to je to hlavní. A těmi jsou iluminati. Ale když budeme mít víc investorů, tak věřím, že naše vesmírné dělo se stane budoucností, ač ano. Přes své základní prostě zjevné nedostatky. Je tam taková inverze, čím víc peněz, tím menší gejčka. No a dneska řešíme. Tak dneska, Martine, řešíme jev, kterýmu se říká souhrnně takzvaně overview effect. A je to takový zvláštní fenomén, který se týkal nečekaně primárně lidí, kteří se dostali do vesmíru. Co si myslíš, že je overview, nebo víš, co je overview effect? Samozřejmě, že víš, co je overview effect. Já jsem si dovolil pochybovat, se omlouvám, teda, ale co to je teda? Tak overview effect je samozřejmě to, že když ty vyletíš a vidíš tu naší krásnou křehkou planetu bez těch hranic, tou tenkou atmosférou, tak ti dojde, že vlastně ten svět není zase tak velký a ničit ho a bojovat o něj tímhletím stylem moc nedává smysl a měli bychom víc spolupracovat. No, přesně tak, výborně. No, o co teda přesně jde, my jsme vlastně rozebírali vesmír z různých úhlů, ale nikdy jsme jako nebrali v potaz konkrétní tady ten efekt. Vždycky z úhlu země, přesně tak. Zatím bohužel jenom hledíme ke hvězdám a čekáme, až se zlevní cesty na Falcon 9. Tak, anebo na jakýkoliv jiný raketě, klidně Ariane, to jo, leďte tam všichni. Třeba na Sojuzu. Klidně na Sojuzu, ale tady je oskoušený. A o co teda jde, je přesně to, co jsi popsal, je to vlastně už od začátku, kdy vlastně první kosmonauti a astronauti vyletěli do vesmíru, tak vlastně popisovali ten efekt, vše pohlcující takový pocit a vlastně takový pokořující pocit, jako v pozdění slova smyslu, kdy konečně teda se dostali na tu běžnou dráhu a teda skutečně viděli tu zemi, protože to je ten moment, kdy člověku dojde, co to znamená, že jo? To samý je vlastně ta slavná fotka Pale Blue Dot, takzvaná, u nich je teda víc, kde vlastně to byl Voyager vyfotil fotografii, kde vlastně naše země je jenom taková ta tečka, kde vlastně, jak Carl Sagan popsal, že vlastně na té malé tečce se odehrála veškerá naše historie, všechny naše životy. This is us. Ano. This is all the blah blah. Ale já si hlavně pamatuju samozřejmě na Gagarinova jako klasická slova, že jo, měli poslat básník. Cože? Sorry, já si dělám sradu s filmu Kontakt. Jo, to bylo, okay. To samozřejmě to bylo, že když ona cestovala, že jo, Jodie Foster, tak ne, když cestovala skrz to, tak tam viděla ty mlhoviny a všechny tyhle věci a právě jako tam pronesla tohle, to jako, že měli poslat básníka, jako they should have stayed in the No, a to je tak jako krásně parodovatelný, já mám pocit, že audio určitě bojí schopný minimálně sem hodit. Rozhodně. Ale, což mimochodem, to je tak dížku, že jo, Kontakt napsal kdo, zmínil si jeho jméno dokonce, jo. Teď jsem zmínil jeho jméno. No nedávno, teďka před chvilkou. Carl Sagan, no. Jo, ten napsal to. Vím, samozřejmě, ne. Napsal to Carl Sagan, potom ten film nebyl úplně přesně podle knížky, no. Byly tam použitý trochu. Cože? Trochu myslím si, že tematicky už to nebylo tak elegantní, jako tak, jak to napsal krásně Sagan. Nevěřím. Samozřejmě doporučujeme se na ten film podívat. Ne z toho hlediska, že by to byl dobrý film. On je docela dobrý. No, jo, tam jsou dobrý. On řeší dobrý věci, ale přesně, tak jako, tak ne, ono jde o to, že samozřejmě ten materiál, ze kterého vychází, knížka od Sagana, je dobrý, že jo. Takže ty myšlenky, co tam jsou, jako v, já nevím, ohledně té komunikace, že jo, jak dlouho to trvá, proč by se to, to je takový jako Arrival předtím, než prostě byl Arrival, že jo, jako, ano. Tak bych to řekl. A jako, je to dobrý, jenom prostě ten film potom, podle mě, až moc jde do toho náboženství a trochu mě irituje v tomhletom. Takový prostě tam jsou cítit ty konce 90. let ve Spojených státech z hlediska filmografie. No a z toho hlediska to jdou cítit i v tom, to jdou cítit i v Ježiši, jak se jmenoval Nolan. Já vím, myslíš Interstellar. Tam máš to tak. Samý, tam máš taky takový, jako že si říkáš, v základu dobrý, a potom najednou z ničeho nic. To je vlastně podobný pocit, prostě jak tam celou dobu, jak když jsem sledoval Interstellar, jaký má vůbec Interstellar, nemá český název, ne? Nemá. Nevím. Kontakt je Kontakt a Arrival jsou příchozí, ne? Vyloženě přeložili podle mě takhle. To na tom nezáleží tolik, ale kdyby to lidi chtěli hledat všichni, že z nějaký důvodu. No tak tam vyloženě přesně jsem si říkal, jo, tyho, jak tady dobře prostě jako zázorňují tu gravitaci, ne? Jak se ohýbá to světlo z té černé díry, a to je cool.
a tady ty všechny věci, prostě úplně, ostatně měli jsme o tom epizodu na... Okay. Já jsem včera, to je úplně jako, jo, krásně to je zachycený a tak, a samozřejmě ta matematika, ty si chtěl zmínit tohleto, že ten model, že vlastně oni, když vytvářeli ten model, ano. tak vytvořili nový matematický rovnice pro něco, co nakonec skutečně jako vědecký mělo. De facto objev to byl do určitý míry. Když tak můžete se kouknout na epizodu, Patrik určitě nějakým způsobem linkne, ale, teď jsem si z toho udělal tvůj problém, no. Ale normálně včera, já se včera usínal, znáš to, jo, ležíš v posteli a přemýšlíš o svých oblíbených Stargate dílech, jo. A já jsem přemýšlel přesně o tom, kdy tam byla prostě zachycená ta černá díra, že jo, kdy utíkali ty vojáci, jak to bylo prostě, že brána zůstala otevřená dlouhou dobu, že jo. Mm-hmm. A teďka skrz tu bránu přicházely ty gravitační účinky a díky tomu ten běžel i později pomalej čas, že jo. Aha. Takže když to. A já jsem normálně to tak jako, tak přemýšlím si o tom a říkám si, počkat, teď ty jo, ty gravitační účinky ani náhodou neodpovídaly tomu množství času, jak by měl být jako nahnutý, že jo, protože tam přicházelo co jedno Gčko a potom na konci asi 10G. Aha. Jako k té brány, já si říkal 10G, že by jako posouvalo čas o týden jako mimo, že pár hodin v základně znamená to je 3 týdny mimo základnu, říkal vážně jako, nemáte ty rovnice trochu blbě? Chceš teda hodnotit Stargate na jako kritizovat ty zajímavé přesně. Ne, přišlo mi to takový zajímavý, že až do této chvíle, než jsem jako šel spát včera, tak jsem nikdy nepřemýšlel o tom, jak moc ten posun toho času je tam úplně mimo oproti tomu, jak to tam jako znázorněný gravitačně, jo. Což jako chápu zase, oni tam chtěli jako poukázat na tyhle ty dva elementy toho, tý funkce gravitace, jo. Mm-hmm. Ale fakt jako když se zamýšlíš na to, jak to tam fungovalo, tak by ani nikdy se neměli připojit k té bráně, jako kdyby tam, no ale to je... Oh. Dobře. Věc, co mě trápila včera nejvíce, jako ze všeho. No, a to, co nás samozřejmě trápí, je to, že možná si lidi taky všimli, že my na Zemi pořád, i když jsme jako v kosmickém věku už nějakou dobu, tak pořád se nějak nejsme schopni jako sjednotit, že jo, a táhnout za jeden pro vás. Možná protože to dává smysl z mnoha různých kulturních, historických a geografických důvodů, i přesto, že svět je propojený jako nikdy předtím. Ale právě to, co je vlastně navrhují lidi, a má to jako bylo to popsané v nějakých psychologických studiích, tady ten overview efekt, tak navrhuje, že právě možná jedno z těch jakoby, že ten overview efekt, co způsobuje, je neuvěřitelný vlastně nával. Řekněme, vyloženě se vyplavují v první řadě hormony, které umožňují vlastně pozitivní reakci. Jednoduše řečeno, prostě dopamin a serotonin fakt jede přitom. Když to testovali u astronautů, astronautů, jo. Že vlastně to způsobovalo v malém měřítku bylo, že vlastně astronauti tím, jak se mohli vlastně jak spoustu času třeba na ISS, když můžou, tak tráví tím takzvaným earth gazing, to znamená, že prostě jsou u okýnka a koukaj, protože to je podle jejich slov pohled, který je úplně absolutně nepopsatelný s čímkoliv jiným, což my, co jsme nakoukali hromadu záběrů z ISS, jak to vypadá, že jo, tak si myslím, že jako souhlasíme, akorát to jsou furt záběry, není to teda naživo, že jo. Hlavně jako já trávím tak 20 minut každý den tím, že jsem na Google Earth, jo, takže jo, jako, říkám, já nepotřebuji k tomu ani to. Okay. No a každopádně teda, že prostě to, co to způsobuje, je, že vlastně to jakoby stmeluje ten kolektiv tam, protože to vlastně pozitivně podporuje jejich, že tady ty pozitivní emoce, které vznikají z toho overview efektu takzvaného, tak vlastně umožňují jakoby větší, jakoby stručně řečeno, nadšení do práce a takovou pozitivní dlouhodobou motivaci, že prostě najednou to vidíš a seš prostě wow, seš nabitej a okej, jdeme dělat ty věci, prostě pojďme, jsme tady, pojďme makat a je to super, jo. A teď jako právě ta myšlenka je to, nedalo by se tady to nějak, že tady na to jsem neviděl studii, to už je jako tak aplikace. No, ježiš, nedalo se jako obrátit, jo, říkáš. Ale teda se mi jako já mu pekel, no, buďte demoralizováni. Mně se líbí jenom, jako, že to je taková ta myšlenka, jako, že já si ten, z nějakého důvodu si teďka nedokážu vzpomenout na ten jméno toho seriálu, který je na Amazonu ve smíru, samozřejmě se děje. Jo, Expanse. Expanse, přesně tak, jo. Říkáš, no kvůli tomu tam lidi nebojujou, že aspoň, jako, že tam je vidět, že ano, to velice pomohlo zrušit ty konflikty. No. Ne, ale můj hlavní jako problém s tímhle je, že vysíláš do na vesmírnou stanici a do dalších jako vesmírných misí a tak specifický typ lidí. Jo. Jo, jakože, no, samozřejmě, že si myslím, jako, že když tam pravděpodobně vyšleš nějakýho nácka, jo, tak jeho myšlenka pravděpodobně bude, ale teď my jsme vlastně na té jedné samé zemi, jako, a měli bychom se držet za ruce a bejt spolu hezky jako za dobře to, a tak. Počkej, to nikdo neříká, jenom jde možná o to, že právě lidi si to neuvědomují spoustu věcí, dokud ty nevidějí. Že prostě to máš u spousty, když řešíme spoustu věcí. Jakože země je kulatá, jo, třeba. Třeba.
Ale když řešíme spoustu různých konspiračních věcí, ať se to týká čehokoliv, tak dokud vlastně ty neprezentuješ viditelně nějakou formu důkazu. Třeba no, tak když jsi zmínil tu placatou zemi, že jo, tak tam byl přece ten, jak se raz jsme se o tom bavili, dejte nám dobrý gyroskop a my prokážeme, že je placatá. Ha. what the fuck? Aha, že ty občas potřebuješ vyložit tu vizuální pomůcku, aby si dokázal to, co ty lidi vlastně možná tušejí, možná vědí, ale jakmile si to neuchopí tím přímým jedním způsobem, tak to možná nedopadne. A to, co vlastně nám dopadá, tož mimochodem tady to oni tvrdí i v dobrém dokumentu, který dávám do krátkém dokumentu, který dávám do popisku, rozhodně overview na Vimeo, tak tam vlastně popisují, jaký efekt mělo, když vlastně astronauti se otáčeli kolem Apollo 8, když se otáčela kolem měsíce a vlastně vyfotila Zemi. To je takzvaný Earth Rising, ten fotografie, hrozně slavná, kde tam máš vlastně povrch měsíce a tam vlastně ta Země, že jo, vystoupá za tím horizontem. A vlastně to, co oni popisujou i v rámci celého programu Apollo, je, že oni vlastně nikdy nepřemýšleli do té doby, než vyloženě viděli tady to, že vlastně nepřemýšleli nad Zemí jako nad něčím v prostoru obklopeným totální temnotou, že prostě soustřední bylo měsíc. Potřebujeme se dostat na měsíc, veškerá mise je měsíc, jasně pak se vracíme na Zemi, jsou na to protokoly, ale vlastně všechny oči byly zaměřeny na měsíc a oni se najednou otočili a měli tam tu Zemi. A teďka prostě všichni začali chápat, co to znamená, jako tyjo, tamhle to je to všechno, že se tamhle ta kulička, je tam jsme absolutně všichni a tady v tom totálně prázdném obrovském prostoru, kde když se ti přizpůsobí dobře oči, tak vidíš ty hvězdy, Mléční dráhy a to všechno, že jo, tak prostě říkáš, tyjo, fakt. Fakt je to takový malinkatý prostor a možná by jako stálo za to, jako my jsme tady všichni, jako chápete to, a nejenom začneme ty lidi nad tím víc přemýšlet, neříkám, že ty lidi se jakoby přetransformovali z nenávistných, což logicky ne, nějakého nenávistného myšlení nebo uzavřeného myšlení, spíš nenávistného do jako všeobjímající lásky, jo, což tady jako nejzdraví, ale... Jsem si úplně představil to Apollo 8, že jak tam mají ty hákový kříže a tak a najednou obletěj tu a najednou... strhnou ty plakáty prostě. Začnou rozhazovat špitky a já spadnou za měsíc. Ne, tohle není způsob, jak řešit věci. Jo takhle, takže proto nacistická základna je na odvrácený straně měsíce, protože kdyby byly na přivrácený straně měsíce, tak ta krása by totálně zničila celou tu ideologii. No ne, tak to jo. Ale jako, ne, takhle, zase já si pamatuju od Neil deGrasse Tyson, že jo, Black Science Man, tak od toho jsem poprvé právě slyšel tenhle ten koncept s tímhletím overview efektem a hlavně s tím, že on jako říkal, že vlastně on říká, já nevím, jestli je to podloženější nějakýma událostma nebo tak, ale jako minimálně on teda osobně tvrdí, že začátek takového toho ekologického pohybu a prostě aktivismu, nebo... aktivismu a no. Tak je prostě spojený s tímhletím, s těmahle fotografiema. Mm-hmm. Jakože prostě najednou, když lidi viděli, že skutečně ta planeta tam je takováhle křehká s touhletou tenkou atmosférou a se vším, jakože prostě to docela najednou pohnalo. Ono to dává smysl, no, protože ten najednou ty máš představu, když tady sedíš, že prostě nad tebou je nekonečný nebe a že ta atmosféra je přece tak masivní, že jakýkoliv změny přece nedávají smysl, ale pak tam seš a vidíš tu krustičku na tom a ne si říkáš, ty jo, samozřejmě, že pořád tam je ten velký objem, jo, ty čísla se nemění s tím, s tím pohledem, ale najednou ten nadhled ti dává i jiný pohled, samozřejmě, protože máme už satelity používané k tomu, abychom třeba vyměřili to, kde se, jak ubývá třeba v Amazonii lesu, že jo, a když pak nad tím fakt letěj a říkají, ty jo, vidíte to, jako v rámci měřítek, že ten prostě skutečně ten vizuální důkaz občas je prostě mnohem silnější než tisíc slov a napsaných nebo říkaných někým jiným, že jo. Takže samozřejmě to neznamená, že řešením našich problémů je, že každýho pošleme do vesmíru. Jo, nebo že budeme prostě všude promítat záběry z ISS. Myslím, že by to trochu pomohlo. Neříkám, že je to řešení, jo. Ale možná jakoby ten vizuální důkaz tady těch věcí jako by mohl pomoct pochopení toho, že tak přece jenom jako naší pozice ve vesmíru. A neříkám tím rovnou, že to znamená, jak by někteří možná říkali, že sluníčkářský říká, že jsme si všichni rovni a to znamená, že prostě jako cesty do vesmíru jsou to, že se máme držet za ruce. No jako, ne, ale jo. Ne, ale jo, že jo. Protože samozřejmě nemůžeš jen tak zahodit prostě historický, geografický a kulturní rozdíly, které nám způsobují zrovna v dnešní době extrémní jako tření, že jo. Ale zároveň to můžeš použít tomu, aby si mohl poukazovat na to, hele, ty jo, jako jasně, jsou tady rozdíly, ano, budeme je řešit tady na Zemi, ale pochopme ten náš, jako to, ten, jako ty můžeš usměrit nějaký cíl lidstva jako takovýho a najednou můžeš jako poukazovat na něco společného, jako vědecky podložený. Ten problém máš s tím, jako my bychom to udělali, ale oni. To je asi ten způsob myšlení, který ti to tak trochu zabraňuje. Takže chcete říct, že cesta do vesmíru je budoucnost lidstva a řekneš, no. Aha, takže ty sociální dávky nám berou peníze, aby jsme mohli na těch hvězdám. Oh, fuck.
Ne, ale jo, no. já jsem ještě přemýšlel, myslíš si, jo, jakože do jaký míry k tomuhle tomu může sloužit aspoň částečně virtuální realita? No rozhodně. Rozhodně, protože jako tyhle ty záběry jsou super, když si to dáš na plnou obrazovku, na větší obrazovku, rozhodně to vidíš, Gravity, tam to bylo dobře znázornění, všechno, ale ta virtuální realita pořád má ten trojrozměrný pocit, že jo? Já tady mám... na zemi. Ano. Jenom to je samozřejmě No Man's Sky, podepsanou Billem Bailem. Ano. A tak jsem hrál tohle teda na PlayStationu a chci si to asi koupit znovu na PCčko, kvůli tomu, že tam mám lepší virtuální realitu. Jasně. A teda jako musím říct, že když člověk upraví tu svoji loď, v té virtuální realitě, to je to zásadní věc. Jasně. Ty prostě chytneš ten knipl, chytneš prostě to, zapneš to naplno a vyletíš, jo, najednou. A teďka máš tu planetu nad sebou, aha, tu ohromnou jako kouli prostě, která je sakra daleko od tebe. Furt, jo. A nebo prostě to je super, že jo, když já jsem přilítal k nějaký jiný planetě, která byla, já nevím, to, kolik světelných minut daleko, jo. Prostě tři, tak zapnu prostě to, přiletíš tam, že jo. A teďka si říkáš, to už je jenom kousek. A pak, jo, moje to ještě asi milion kilometrů. Říkáš jako, OK, dobře. Ano, ano. Ale že ono to už vypadá, že je to velká koule, ano, ano. Tak a najednou... A to je jako, je pravda, že tenhle ten pocit, jo, celkově, je prostě epický. Teda musím říct, že teda No Man's Sky v té virtuální realitě měla podstatně větší styl a slyšel jsem teda i o tom samozřejmě, že lidi budou psát o... jak se to jmenuje? Ta druhá věc, zase Elite Dangerous? Elite Dangerous, děkuji. Jo, tak tam máš samozřejmě to samé, co ti totálně podělá tvojí představu velikostí, jako absolutně. Jasně. Tak to by se mohlo klidně u EVE Online podobně, tam jako sice ty planety nemáš takovou interakci s nima, ale pořád ty velikosti. Ono jde o to, že jo, ono jde o virtuální realitu. Jo, to je spíš jako, že tam když protože je něco, to je fakt jako tak strašně rozdílný, když to vidíš ve hře, jako, protože já mám nahráno do Space Engineers, kde můžeš vyletět z planety a koukat na planetu. Jo, a můžu ti jako říct, že sakra velký rozdíl, a to samý jako i to No Man's Sky jsem hrál jako normálně na PlayStationu, takže jsem to jako viděl na obrazovce. Je strašný rozdíl, když to vidíš na obrazovce, a je strašný rozdíl, když to vidíš ve virtuální realitě. Jo, protože prostě to ti dá ta plocha obrazovka. Prostě dá ti to tu hloubku těch věcí. Ta plochá obrazovka, ta planeta vypadá velká, jo. Ale dokud ji nevidíš v té virtuální realitě, tak to nevypadá velký. Že ona ta velikost se úplně vymyká našim běžným zkušenostem, jo. Prostě pro nás to jsou velké věci, jako je barák, jako je loď, jako je město, že jo, nebo nějaký horizont. Když to tady to je úplně. A přesně, a násobně, když a tam jde o to, že ty když vidíš tu věc na obrazovce, jo, tak je to prostě, jestli to baráka nebo planeta, tak jako je to jedna velká věc, která ti zabírá kus tvýho zorního pole na obrazovce. To je to, co vidíš. Když ovšem vidíš něco ve virtuální realitě, tak skutečně vidíš velikost. Jo, což byla právě ta věc, co jsem i pochopil, když jsem si zahrál, tuším, že to bylo ten EVE Valkyrie, jo. Aha, Valkyrie, jo. A to bylo přesně jako, když najednou z ničeho nic letíš kolem Titána, jo, v té malé stíhačce, tak pochopíš tu velikost, jo, což ve hře nemůžeš pochopit, jako i když to tisíckrát vidíš, prostě srovnaný v těchto těch, tak prostě když to najednou vidíš jako ohromný plavidlo nad sebou, tak to je úplně něco jiného. Jo, no. A to je vlastně, teďkom přemýšlím, jako proč to řešíme, tak vlastně cílem jakoby se sjednocení lidstva je nejen prostě dostat se do vesmíru a dokud se nedostaneme do vesmíru, nebo prostě nebudeme mít jako pořádný jako první zážitky, tak doporučujeme hry a virtuální realitu, no. Protože prostě to nám dá tu perspektivu a s perspektivou a s nadhledem se všechno řeší líp, že jo. Samozřejmě ty musíš znát pořád nemůžeš mít nadhled odtržený od té, řekněme, každodenní reality, nebo nějakého toho prostě problému, který se řeší mezi jednotlivcema a tak dále, a mezi od historie a tak dále, ale ten nadhled strašně pomáhá k tomu se odechnout, dát pryč všechny ty názorama nahromaděný nesmysly a tak, a prostě odechnout si, vidět to celý jakoby v kontextu věcí a rozhodovat se jiným způsobem, no, takže někdo by měl udělat program Apollo pro virtuální realitu, hezky celý, jo. Pokud to ještě neexistuje, tak jo, no. Nebo jako tak Kerbal by stačil, že jo, na tom zráně. Určitě bude mít nějaký mod, to z virtuální realitu. Proto potřebujeme více rozvíjet virtuální realitu, k dobru lidstva. To je přesně ono. No ale lidé, kteří nepotřebují virtuální realitu, protože samozřejmě mají základnu na měsíci, ale na té straně, která není odvrácená samozřejmě, přesně, tak
ty se koukají stále a jsou to limonáti. Ano, ano. A těmi jsou? A těmi jsou Jess Krysopes, Luky Lukášek, Rasaky, Marian Krasňanský, Izdrajk, Medvěd, Jakub Hanč, Petr Vidiska, Blíma, Michal Wolf, Mangugu Parangutunia, Mike Semenský, Lukazix, můj anime kanál, Jakub Chvíka, Daniel Barnet, PD, Marcel Zelenka, Jakub Lučan, Alena Jirousková, Nena Olejuje, Julia Nuli, Bule 69, Tomáš Ten Kapis, Bamax Velovi, Démoni, Lady Mary, Lukáš Archer, Petr Hála, Tomáš Ráček, Vambros, Petr Petrovič, Lukáš, Janel Karagos, Nos, do 3601, Miroš Lašák, Darek Tenme, Pavel Nase, Eliška Přemyslovna, Adharka Teha, Revdu Machtil, El Perigríš, Mon Matis, John 605, Radvanský, Lumír Ondříšek, úžasný zedatorský blok a Beďa von Kolín. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že nám věnujete pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.